Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem ze CT Skylines. To se vám opravdu nehlásí, hlásím se vám s videem z Painter's Guild. A teď jsem dotočil akorát video ze CT Skylines, takže mi to trošku pomotalo. A ne, to... Ježíš, ten chce jít taky pryč, ty bláho. Kdo tady zůstal? Jacopo, urgentně Jacopo. To je, on je tady fakt sám? Oni jsou všichni pryč? Hele, musíme někoho najmout, to se nedá nic dělat. A já bych fakt nejradši najal nějakého toho slavního malíře, ale mě už to strašně dlouho žádného nenabídlo. To vidíte sami, to je hrozný. Prostě 1546 rok a žádný malíř pořádný. Underpainter, fresco artist, overpainter, eclectic, hasty, lazy. Ježíš, to je na výběr, no, to se nedá. To je blbej výběr prostě. To ne, takový výběr ne. Co teď? Meticulous. Já nevím, co je meticulous. Finisher. No. Finisher meticulous. Jaký je rozdíl, když to je obráceně přehozený? 13-letý. Je homosexuál zase. Genius rough. Wow, on je geniální, ale je homosexuál. On zemře brzo. Meticulous. Já nevím, co je meticulous. To je jedno, vezmeme ho. Jasně. Gerardino, budeme mu říkat Gerardino. Della Marotto. Gerardino, míchej barvy, Gerardino, ty potřebuješ míchat barvy. Co ty máš za obraz? Asi až začne s tím urgentně, jako dobře, beru to. Tak, ježíš, sem to dej. Ježišmarja, to jdete teďka opravdu jako v pravý moment, jo. Teď, když tady nikdo není, všichni odjeli cestovat, vzdělávat se, získávat zkušenosti, znalosti, schopnosti, tak vy prostě tady začnete nosit. Sorry, ale nevezmu to prostě. Nemám na to lidi, jako, ale nezlob se na mě. Máš vůbec nějaký jméno, nemáš jméno, jsi prostě bezejmenej. Nezlob se na mě, ale nemám lidi na to, abych tam chodil malovat nějakou katedrálu. To fakt jako ne. To je skvělý. Jacopo asi brzo tady padne únavou. To je novej. No, to je skvělý. Teď na to nemám peníze. To je úžasný. Jacopo, rychle to domaluj. Půjdeš spát. Tak, super. No, to je skvělý, ale... To by mohl dát, ne? To by mohl dát. Kolik stojí ten? 900, no, to je mi jasný, že stojí 900. Všichni stojí 900. A to, že jsem měl tisícovku předtím, to nikoho nezajímalo. To mohli přijít. A teďka jsem najal tady Gerardina, který to nestíhá, nezvládá. Ale věš mu pomoct, prosím tě. Už ses vyspal aspoň trošku. Ježíš, ten zešedl úplně strašně, no, je mu 50. A on je taky homosexuál a přežil. To je dobrý. Ale počkej, tak. Budeš se od něj učit. Protože on to umí fakt dobře, Jacopo je machr. Wow, to je těžký, to nevím, jestli zvládneme tohle. Počkej, běž sem. No, hlavně to je ve stylu, který Jacopo neumí. On je machr, ale je imbecil, no. To je urgentní, no. To jsem neměl na to klikat asi. Ach jo. Vrátí se někdo? Hele, vrátí se... Perozo se vrátí. On se asi nevrátí včas, ale... Co když to budu mít takhle otevřený celou dobu? Barvy... nám docházej. No, a jedna, když se budu mít otevřený. Ale vrátil se Perozo! Nazdar Perozo, tak rád tě vidím. Apprentice Perozo become... Jasně. Ale furt seš teda... Nic moc. Dobře. Musíme namíchat barvy.
A Sandro se taky vylepšil, to je super. Tak, vezmeme tohle. Je to v tomhle stylu, co maluje Jacopo. Tak. Ty mu budeš pomáhat míchat barvy. Kdo ještě maluje ve stejném stylu? Nikdo. To jo, vy dva umíte ten styl, který byl před chvilkou. Ach jo. Tak. Barvy jsou namíchaný, počkej, to dokončíme. Dělej, dokonči to, tak, super. A běž se učit tady od Sandra, jak se to dělá. Ty běž malovat, tak. Ale ty se běž vzdělávat asi sem. Bude nejlepší. Ty si běž lehnout. Proč to mám tak daleko? Tak. Máme další obraz. Ne. Štve, to není úplně přesný, to dávání těch obrazů. Dobře. Tak, tady máme další obraz, to počkáme, až přijde. No, prostě nebudeme schopni teďka našetřit. Hele, tady je Great Work, tak se podíváme, co chce. Tak, že by... To je jenom 32. Ten tam má větší šanci? Ne, prostě máme jenom 78%, no to nedáváme, takže na to kašleme. Urgentně, jasně, to dáme Jacopovi, ten to umí, tenhle styl. A ty budeš míchat barvy, aby ses tady neflákal. Jo, to je zase nějaký biskup nebo něco. Tak to dáme Jacopovi. Hele, je Jacopo master? Nebo není master, co? Běžte mu všichni radit, jak to má namalovat, protože on není mistr. Mistr je Bardo, Franceco a Paolo. Jacopo se nikdy mistrem nestal. Ježiš, to je těžký, to ne. Ale sorry, to fakt jako ne. To zvládne, to musí dát. Ježiš, ten už zase spí. Co to je zač, Sandro? Ty furt chrápeš. Dělej, Jacopo, to dáš, než tady usneš. Tak, super, nemáme barvy, tyjo, to bylo akorát. Dělej. Jo, 6 zlaťáků. Wow. Kdo se vrátil teda z těch cest? Perouzo, co? Ale Perouzo. Wow, tak ten to nedává, nikdy by se... Ani mistr to nedá. Já nenašetřím ty peníze na toho malíře velkýho. Jo, ten tady umírá. Ty běž míchat, hele, to je zase urgentní, ty to zkus. Tak, malujeme úplně šíleně teda, abych pravdu řekl. Úplně příšerně malujeme. Ty si běž trénovat. Ten to nedává, dělej, běž mu pomoct. To zvládneš, ne? Rychlej. Jacopo je rychlej, sice je blbej, ale je rychlej. No, to taky, on to taky nedá. Dělej, to dáš. Nedal to. Ježišmarja. To je fakt katastrofa teda, ale teďka. Poslední, jako, ty obrazy chodí čím dál tím víc lidí a všechny jsou katastrofální. To už bylo lepší trošku. Umělec a historik Giorgio Vasari napsal knihu o životě velkých umělců. Zajímavé. Tady máme tohle, ale to se hodí. To bude tvoje první velká práce, Gerardino, tak se snaž. A tady máme tenhle obraz, no on si mohl namalovat i obraz teda. Ši.
Tak. Tohle to je pro našeho šéfa teda, jak dělaný. No výborně, tomu se to povedlo. Tak. By měla být dobrá kombinace, protože tohle je styl, kterým chce být ten obraz namalovaný a on zase umí ten styl, který je teďka moderní, tak to by jako teoreticky mohla být fakt dobrá kombinace. Teda už spí, ale... Jacopo už tady... A, ale jo, docela dobrá kombinace. Všichni jsou takový nějaký tady na umření. Tak je dáme spát. Službu večer bude mít Perozo. A vidíš, máš tady urgentní obraz jeden, to zvládneš. Ne, no, zvládáš to, dobře. A tady máme další obraz a ten by mohl zvládnout mladej tady. Zase. A Sandro vám namíchá barvy, protože už vám pěkně docházejí. A nic moc. Nic moc peníze, no, je tady stále ten, je tady stále Sofonisba, dobře. Ale nemáme prostě na něj prachy. Hele, jo, tak to nedáváme ani náhodou. To jako, to se na mě nezlob, chlapče, ale to bychom nedali ani ve snu. Barvy jsou namíchaný, tak běžte namalovat tohle. A oni vás vystřídají, protože to má být v trošku jiném stylu. Už to maluješ ve všem možným, když to máš malovat v tom, co umíš. No, para. 52, to je parádní teda. Zase vy dva. Ty běž míchat barvy. Ty můžeš pomoct, se budete aspoň u toho vzdělávat trošku. Tady nám sice přišel další obraz. Dobře. Takhle. Měsíční. Náklady, hele, začíná se to trošku zase zvedat. Všechno, to je paráda. Začíná to zase být o něco lepší. Tak, to by mohlo být tvoje šance. Trošku zazářit, ale podle mě to nebudeš dávat. No, nedává to. No. To nedává, ještě škoda teda. To je zase šance tady mladýho. To je super, jak jim rostou ty fousy. To se mi fakt líbí. To se mi fakt líbí, jak jim to s tím věkem roste a jak vlastně stárnou, jak člověk vidí, že stárnou. To je skvělý. Já to bys mohl dát, ne? Ty dáváš dvou hvězdí. Výborně, to dává. To by mohl dát. No tak teda, ale ježíš, hlavně tenhle, ať to dá. Co ty chceš? No, to nemáme na to. Sorry, ale na to nemáme. Fakt, že ne. Ale on se musí dokončit. On se to musí dokončit, musí to dát. Sice teda jenom dvě hvězdičky ze tří, ale... A, dělej. Výborně. Jeden. Aspoň, že to dokončil. Abyš si lehnul, prosím tě, protože ty tady asi brzo padneš. Ty si běž taky lehnout. Ty běž míchat. Ty maluješ tohle. Míchat nepotřebujeme. Tak běž malovat. Ty, oni jsou taky pěkně už staří. 45, 42, 55. To je jedinej, ten tady zůstane sám chudák, ale. Hele, můžeme si najmout toho... Výborně. On chce jít hnedka cestovat. Na to ti kašlu, ale. Že chceš jít cestovat. Nepůjdeš cestovat. Ty taky nepůjdeš cestovat. Jste do háje. Jaký on je styl? Umí tohle to. On je genius, tak by to mohl namalovat dobře. Tak. Další obraz. Tak. No, tak se mi to líbí. To je práce, prosím. To je, takhle by to mělo fungovat. Jeden zlaťák, takhle by to fungovat nemělo teda. Tak. Musíme to zaplatit, sakra. Aspoň 30, 35 potřebuju. A 64, super. Tady to další obraz. Perte to sem. Dobře. 52, no to je krásný. Co ty chceš? Ježíš Maria.
To nejde prostě takovýhle šílenosti. Takovýhle šílenosti nedávám. Sofonisba se musí jít vzdělávat. Sofonisba se tady moc nevzdělá, teda asi, abych pravdu řekl. To je mistrův. Mistrův styl. To zařídí on. A... No, že on do toho, u toho možná usne ještě. Ale dejte to Sofonisbovi, jo. A 98. Sofonisba to zvládne. Tak, suprově, dej spát, mistře, hej mistře. Tak. Dobrý. Musíme našetřit zase nějaký prachy, protože všichni chtějí samozřejmě cestovat, to je jasný, to jako já chápu. Ale, jo, ona to je ženská, to je Sofonisba, to je ta Sofonisba, já jsem furt myslel, že to je chlap. Tak to jo, zase jenom jeden zlatě. No, to dáte vy dva. Ale vy dva jste mladý. No jo, vy se dáte dohromady, co? Co, Gerardino, Sofonisbo, vy se dáte dohromady. Je tady Sandro a Perozo a Giacopo asi brzo umřou. Ach jo. Takže to asi nebude zrovna. Tak budete sami tady zůstanete, když se vyspat. Co ty chceš? To ale nedáme tohle. No, protože jediný tady Sandro, který umí tohle. Ne, nemůžu to brát. Sandro, ty si taky jdi vyspat. Jo, skvělý, zrovna. Sandro, zvládneš to? To nezvládne. Genius, zvládne to Genius? Nezvládne to ani Genius. To je blbé. To zlaťáků výdaje. No, to nezvládáme ten obraz, ale těžce ho nezvládáme ještě. Urgentní, tak. Hele, těmhle dvou to spolu jde strašně dobře. Ten Gerardino s Jacobem mají docela jako slušný výsledky. Ona se vzdělávat nemůže, no, to je problém. Tenhle se vzdělávat může, takže musí tam míchat barvy von. Ty si jde lehnout teda zatím. Ale tohle to se prohojte, protože ti dva mají stejný styl. To by mohlo stát za to pak ten obraz trošku. Jo, ale dvě hřízdičky, to je super. Budeme mít prašule nějaký. Jo, 52, ale. Zvládne to ona? No je unavená už. Těžko říct. Už to nezvládá. Tak vás prohodíme. A ten to nezvládá vůbec. A tam jsem úplně přišel o obraz jeden. Ach jo. Klesá nám z toho prestiž. A je hrozný. A je příšerný. Tak. Budeme potřebovat někoho vyslat. Zase na cesty asi brzo. Jo, to ona zvládá, to je dobře. A je přímo pro ní určený. No. A tady dáme ještě další takhle obraz. No má cenu se někam zase rozšiřovat, no nemáme prašule, hele. To můžeme tady asi hrát do nekonečna. Ono toho tady stejně moc v Painter's Guild si myslím jako není co dělat. Samozřejmě pak se můžete rozšířit, ještě si koupit jedno, myslím, že tady jedno, snad i druhý tady nahoře, možná, nevím. Tady určitě nahoře, tady taky. Takže ještě tak 3 až 4 další místnosti. Oh, wow, všichni ale spěj.
To je hodně těžký, to ona nezvládne. To vůbec nezvládne, ale... No jako namaluje to, ale ne v takový kvalitě, jaký by měla teda. Asi určitě. Ale vy dva dáte 3 hvězdičky nebo 2,5? 3 dejte, dejte 3, udělejte mi radost, dejte 3 hvězdičky. A ježiš, my nemáme barvy. My nemáme barvy, ty bláho. To nás bude stát ten obraz, já už to vidím. Ježiš, ten jede. Koukejte na to, jak jede. Co to je? Ten jede teda hodně dobře. Ještě jako nevím úplně, co znamená... to nestihla. To je ty barvy. Jak jsem tam přišel o ty barvy, ach jo. No, takže, abych se vrátil k tomu, co jsem říkal. Tady prostě asi v Painter's Guild můžeme to hrát víceméně do Aleluja, že jo? Dokud něco nepokazíme nějakým způsobem, dokud budeme mít peníze, že jo, tak můžeme hrát a furt najímat lidi a furt se rozšiřovat, takže to je takový už pak asi o ničem docela. Já myslím, že těch dílů už jsme udělali habakuk, sice teda vás to nějak extrémně baví ta hra, což mě těší, i když se teda tomu trošku podivuju. Jako ne, že by mě nebavila, ale nečekal jsem tolik sledovanosti. To nedáme, ale zkusíme. A takže to opravdu je fajn, že vás to takhle baví a bavilo. A nejspíš asi i by bavilo dál, ale hold je čas už to zase trošku obměnit a zařídit nějaký třeba jiný let's play s jinou hrou, kterých vychází neustále ohromné množství, takže vždycky jsme tak 100 let za opicema s tím, co se aktuálně hraje. No a tohle, co to vidím, tak asi jako poslední díl z Painter's Guild. Leda, že byste opravdu měli zájem a chtěli, abych v tom pokračoval, pak jako nevidím sebe menší problém, proč bych v tom nepokračoval, že jo. Pokud byste fakt chtěli, tak jo, pojedu dál. Mně to nevadí. Takže dejte vědět. To nebudu plejtvat jí na takovouhle. Ten je skoro mrtvej. To vypadá jako Usáma Bin Laden zase tohle. Ježíš, ale to teďka... Ale, Jacopo, ty si namaluješ svůj poslední kostel tady. Palác, pardon. Takže dejte určitě v komentářích vědět, jestli chcete dál sledovat Painter's Guild, nebo jestli už byste radši něco novýho, jestli vás už to nebaví, rozhodně se ozvěte. Tak jo, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Painter's Guild a já se budu těšit zase někdy na příště. Tak čau.